Petr Jelínek, nově scout Los Angeles Kings, nám říkal, že oni ho najali proto, že cítí, že tady v Čechách začíná být hodně talentovaných mladých hráčů. Jak to vidíš ty ze své pozice? No tak možná Petr mluvil o tom ročníku 2004, 5, 6, ale jako v současné juniorské lize já zase tolik těch jako úžasných talentů nevidím. Když si vezmete, tak vlastně ta osmnáctka, která měla velký úspěch letos na Hlinkovi, tak dvě třetiny toho týmu prostě nehraje v české juniorské lize nebo v české extralize. Jo. Všichni ty kluci vlastně odešli, ty nejlepší do kanadské a juniorky a nebo na ty školy v Americe a hrajou prostě v Severní Americe a nebo různě po Evropě, Švédsko, Finsko. Takže určitě jako ty talenty si myslím, že jako se objevili, rostou, ale bohužel je nevychováváme od toho 16. 17. roku věku tady u nás. No. Jardo, vy nějak v Plzni bojujete proti odchodu hráčů mladých do zámoří? Máme si vám uzavřený smlouvy juniorský. Jarda hodně bojoval, aby neodešel mladý jeho. Musel jsem, no to bylo trošku s Davidem trošku divný, protože vlastně byl covid a v ten rok se vlastně ztratil. Hrál jenom 5 zápasů. Potom jediný, co bylo, když byl, to bylo asi před 18, tak oni zavřeli vlastně do Litoměřic a celý tým, a takže to bylo jediný, kde mohli trénovat. Vlastně. Do tu chvíli do té bubliny, že mohli trénovat a připravit se vlastně na to mistrovství, které potom bylo v Dallasu, vlastně myslím, že to. Hmm. A, nebo v Texasu. A, ale potom vlastně už tenkrát Davida chtěli, když byl na 17, když to bylo v Red Deeru, tak ho chtěl můj kamarád Justin Thibault do Sherbrooku. Já jsem říkal, ha, ještě ne, tady bude, ať na ně máme nějaký dohled. Ale potom nikdo nevěděl s tím covidem, jak to bude. A pak prostě draftovali ho a říkal, hele, já to chci prostě vyzkoušet, dát si tu šanci. Jiná věc ještě byla, tam ještě byl David Jiříček, když to řeknu, který byl před ním a on by ani možná tu šanci, jako aby u nás hrál třeba za Ačko, tak v Plzni by neměl. Mít tam dva kluky takhle mladý, asi si myslím, že to, takže si myslím, že to rozhodnutí pro mě nebo pro Davida si myslím, že bylo správné. Jo, určitě, no, tak jako říkám, je to individuální věc, někomu to pomůže, někomu to nepomůže, některý ty kluci, co tam odejdou, tak se po roce třeba vrátí zpátky, ale už mají tu zkušenost, vědí trošku čuchnout i k tomu takovému profesionalismu, jak se chovat v šatně, jak přistupovat k tréninkům v zápase a tak dále, takže já si myslím, že i když tam zůstane ten kluk jenom rok, takže jim to všem hodně pomůže. Já ještě bych tohle doplnil, já si myslím, s jakou rolí tam taky půjde, jo? Protože máme tam třeba hodně hráčů, nebo teď tam zase odešlo asi 29 nebo kolik, a zatím nemají ty role, který by měli. Jo? Já to vemu, že třeba David tam šel, hrál první obranu, hrál oslabení přesilovky, hrál já nevím 22, 23 minut za zápas. Pak jsme měli kluky, který tam byli rok a přišli zdevastovan. Normálně nebyli dotrénovaní, hráli 2-3 minuty, nehráli zápasy, byli i ve špatných týmech, který prostě To úplně neladilo. No a pak jsme se vrátili najednou zpátky domů a co teď s nima? Tak se potloukají se po prvních národních třeba někde o toho, ale není to prostě ono. Hmm. Takže no, to má ta Biska Vach je prostě úplně někde jinde potom. No. Jirko, ty ze své pozice absolvuješ každý rok řadu pohovorů s mladýma hráčema zhruba 17-letýma. Tam podle mě si musel zažít několik hezkých bizárů. To je pravda, no, jako poslední z letošního roku, nebudu toho hráče samozřejmě jmenovat, ale jel jsem za ním do Banské Bystrice, kde bydlel. Takže to je vlastně celodenní trip, celodenní jízda kolem Brna a tak dále. Takže jsem si to... Takže to si jsem, musel zmínit to Brno. Takže jsem si to opravdu užil, tu jízdu. A když jsem přijel na ten sraz, tak čekám 5 minut, 10 minut, 4 hodiny, 20 minut. No a ten kluk pak teda přišel bez jakýkoliv omluvy, byl takový hodně jako suverénní a tak po prvních nějakých 2-3 jako dotazech a jeho odpovědích jsem věděl, že tohle hráče určitě jako Dallas Stars nebudou draftovat. No. Takže... A ukončil jsi ten rozhovor nebo si pokračoval? Pokračoval jsem, ale už s menším zájmem. Všechno, abys to odškrtnul všechno. Přesně tak. No. Jako, takže se tam jako zase naopak spousta, nebo většina těch kluků ty pohovory bere docela vážně a každý tým má samozřejmě jiné otázky na ně a chce vědět jiné věci, ale myslím si, že pro poznání toho kluka a toho jeho rodinného zázemí jsou tyhle ty pohovory hodně důležité.